Vítejte na koupališti ve Viganticích. Tohle je moje nové tréninkové středisko, kde budu chodit občas v letě trénovat plavání. A nejdříve si to tady natočím na památku, tak já bych vám to tady ukázal. Takže to jsou sprchy. Věšáky. Tady vedle záchody. A teď se půjdeme podívat na bazén. No i tady je volejbalové hřiště. Pojďme se podívat na čistotu vody. Tak, teď se budeme podívat přímo na čistotu vody, tady na kraj, a dostat pozor, abych tady nespadl. Vidíte, voda je čistá. V žádném patoku netrénuju. Včera jsem tady byl úplně sám. Tam na louce vedle chovají koně. Jsou tu taky mirabelky, které padají na zahradu tady toho koupaliště. Mimo provoz je to brouzdaliště. Tady něco pro děti. Je takhle to tam vypadá. Ta budova. Ideální délka. Na plnohodnotný trénink to stačí. Tak ještě se půjdu podívat tady z druhé strany, abyste měli ucelený přehled, jak to tady vypadá.
občas se stane. Teď tu jsem sám v celém bazénu. Včera jsem byl úplně sám v celém areálu. Tak. Takže se půjdeme podívat na pohled zvenku. Krásné okolí. Ještě se půjdeme podívat na koně. Jak to vypadá tady v okolí. Tady jsou ty mirabelky, které tady padají za plot. Tak, to bude tak všecko. A teď půjdeme se podívat mimo areál. Místa je tady dost, tak vidíte. Ještě teďka jdeme zpátky pro kolo. Tady je příjezd. Tak to je východ. To je, co to je? Tady se dělá jídlo. Ups. Tak tady s tama jsem to točil. Z Vigantic vás zdraví Michal Frnka.
spisovatel a cestovatel.